Česká televize uvádí 7. část amerického cyklu Leonard Bernstein o hudbě. Co je to koncert? Carnegie Hall v New Yorku, místo nejvýznačnějších hudebních událostí. Dnes je zde jeden z koncertů New Yorkské filharmonie pro mladé publikum, řízený Leonardem Bernsteinem. A tady je pan Bernstein. Srdečně vás vítám. Pokud je někdo z vás poplašen malým obsazením orchestru, který dnes vidíte na pódiu, můžete se uklidnit. Ve filharmonii nepropukla žádná epidemie příušnic nebo něčeho podobného. Brzo zase uvidíte i všechny ostatní hráče. Za pár minut jistě pochopíte, proč jsme zahájili dnešní koncert s tak malým obsazením. Je to naše poslední setkání v této sezóně a lidé mají ve zvyku, když něco končí, pokládat sami sobě závažné otázky. Například, proč tu vlastně jsme? O co nám šlo? A vyšlo to podle našich představ a tak podobně. Myslím, že tak se to normálně dělá. Na konci roku mají lidé ve zvyku zpytovat svědomí a klást si zásadní otázky. Pokoušejí se dělat jakýsi přehled toho, co za celý rok vykonali, lámou si hlavu nad tím, jak se změnit a jaká předsevzetí učinit k novému roku. Moje základní otázka zní, pomohli jsme vám přiblížit se dobré hudbě? Začali jste jí trochu lépe rozumět a zjistili jste, že není třeba se jí bát? Celá řada mých mladých přátel mi potvrdila, že ano, že se cítí hudbě blíž, jako by se s ní zpřátelili. Začali přicházet na to, že hudba není jakási těžká a podivná záležitost, příliš intelektuálská, komplikovaná a nevím co ještě. Ale s jednou věcí si všichni dělali starosti, s hudebními výrazy, s těžkými slovy, jako je repríza, fuga, rondo, andantino, symfonieta, gismol, radši inverze vedlejšího tématu ve zvětšené kvintě a podobné záhady. Dával jsem si opravdu pozor, abych těchto výrazů nepoužíval, pokud jsem se bez nich mohl obejít. A jestliže jsem některý vyslovil, snažil jsem se vysvětlit jeho význam tak jasně, jak jenom jsem dovedl. Jenže některé hudební výrazy není možné vysvětlit za okamžik. Je na to potřeba čas a co víc, dříve než ty výrazy pochopíte, potřebujete slyšet v hudbě, co vlastně popisují. Jedním z těch obtížných výrazů je italské slovo concerto, které byste opravdu měli znát. Je to jednoduché italské slovo, které znamená koncert. Concerto, koncert. Prakticky totéž slovo. Ale jak zjistíme, v hudbě má ještě další významy. Původní význam slova koncert je souhra, dohoda, společná věc. Fotbalový tým předvedl pravý koncert, tedy souhru. Hráči společně usilovali o vítězství. Jde tu o společenství, což je půvabná myšlenka, ale nepříliš pěkné slovo. V hudbě tedy koncert znamená společenství hudebníků, kteří se sejdou ke společné hře nebo zpěvu. Od té doby, co se hudba začala psát pro publikum, jako jste vy, skladatelé pojmenovávali svá díla slovem koncert. Nebyly to ovšem koncerty v dnešním smyslu.
Říkalo se tak nejrůznějším hudebním formách. Názvy se totiž dají použít velice volně. I název symfonie nebo sonáta nese mnoho velmi rozdílných skladeb. Jsou to prostě obecné pojmy pro tytéž skladby, jaké zahrnuje pojem koncert. Symfonie původně označovala hudbu hranou společně. Sonáta pak prostě to, co zní, nic víc. Postupem doby se však těchto výrazů začalo používat vyhraněněji. Jako sonáta se začaly označovat skladby pro sólový nástroj, třeba pro housle nebo flétnu, pro loutnu nebo violončelo s doprovodem čembala nebo bez něho. Teď už to naše pátrání po významu slov bude snadnější. Víte, co je to trio? Prostě sonáta pro tři nástroje. Pak máme kvartet, sonátu pro čtyři nástroje. Jakékoliv čtyři nástroje. Na další dvě otázky odpovězte sami. Kvintet je sonáta pro kolik nástrojů? Správně pro pět. A oktet je sonáta pro kolik? Správně pro osm. A teď dále k důležité věci. Sonátě pro celý orchestr se říká symfonie. Není to jednoduché? A symfonie se solistou nebo se skupinkou solistů, oddělenou od velkého orchestru, se jmenuje koncert. A to je všecko. Nebylo to moc těžké, vidíte. Když už toho teď víme tolik, přijdeme i na to ostatní tím, že si poslechneme různé druhy koncertů. Vrátíme se do těch dávných barokních dob, kdy žili Bach a Händel a kdy se slovo koncert používalo velmi volně a mohlo znamenat téměř cokoliv. Ale tehdy existovala stará forma zvaná concerto grosso, což v italštině znamená na velký koncert. Je to obvykle třívětá skladba pro velký orchestr, k němuž je připojen malý orchestr. Tak jako Země putuje vesmírem, doprovázena svým malým měsícem. Všem členům velkého orchestru je příjemné, že hrají společně. Ale když pomyslíte na ten druhý orchestr, uvědomíte si, že v něm nemohou hrát stále spolu. Bylo by to nudné, protože by tu scházela jakákoliv proměna zvuku. Právě proto skladatelé vymysleli vedle velkého orchestru tu malou skupinku, zvanou concertino. A ty dvě skupiny si pohrávají s tématy. Napřed hraje první velká skupina, pak ta malá, potom jen část té malé, pak zase ta velká a potom obě dohromady. Tak vzniká rozmanitost, změna, kontrast, které vás zaujmou. Navíc to dává hudebníkům v malé skupině příležitost trochu se předvést. Příklady takovýchto skladeb najdete u velkého italského skladatele Vivaldiho, který napsal stovky koncertů pro nejrůznější nástroje. Vivaldi byl jedním z těch úžasných skladatelů, jejichž nápaditost se zdá nevyčerpatelná, stejně tak jako výběr nástrojů, pro které psal. Strávil dobrých 30 let svého života jako ředitel dívčí konzervatoře, kde měl dobrý ženský sbor a zvláštní dívčí orchestr sestavený ze všech nástrojů, na které dívky byly schopny hrát. Toho samozřejmě přimělo k psaní koncertů s velmi zvláštními malými skupinami. Zahrajeme vám jeden z nich, který patří k mým oblíbeným. Představte si, že v jeho koncertínu hrají i dvě mandolíny. To je opravdu neobvyklé. Ukázali byste nám svoje nástroje? Děkuji. Některé z dalších nástrojů, které Vivaldi použil v tomto koncertu, už dnes neexistují. A nemusíte se snažit si je zapamatovat, například teorby, což byly jakési velké kytary. Proto hrajeme party teorby na tyto dvě harfy. Pak tu byly dva nástroje zvané tromba marina, což byly zvláštní strunené nástroje, mohutné předměty s jedinou strunou, vydávající velmi hlasitý zvuk, podobný falešné trumpetě. Takže tyto party hrajeme na skutečné trubky, doufejme, že čistě.
Dále je tu basový hoboj. Vypadá zajímavě, vidíte. Nahrazuje starý nástroj Salmo, který je dávno ten tam. A konečně tu jsou dvě normální flétny. A to je všechno. Tyto nástroje tvoří concertino. Hlavní orchestr se skládá z čembala a obvyklých smyčců, přičemž solové housle a solové violončelo také vystupují ve skupině concertina. Podtrženo a sečteno je to směsice podivných nástrojů, ale tvoří orchestříček srovnatelný s těmi dnešními. Na pódiu velkého koncertního sálu jistě působí chudě, ale jak půvabné zvuky dokáže vytvořit tento soubor nástrojů. Zahrajeme první větu. Thank you.
Není to kouzelná hudba? A přibližně v téže době, kdy v Itálii psal koncerty Vivaldi, v Německu psal své koncerty velký skladatel Bach. Asi nejslavnější je řada šesti koncertů zvaných Braniborské. Zahrajeme vám poslední větu pátého z nich. Vidíte, že orchestr se zvětšil, pódium se zaplňuje. Ale nejpozoruhodnější je to, že čím více se hlavní orchestr rozšiřuje, tím se zároveň zmenšuje malá solistická skupina koncertína. V Bachově Braniborském koncertu číslo 5 jsou už jen tři solisté. Houslista, v tomto případě pan Corigliano, nevím, proč právě on musí hrát všechna houslová sóla, dále flétnista pan Wummer a čembalista Johann Sebastian Bernstein. Zásadu kontrastu, o které jsem se zmínil, můžete jasně rozpoznat v poslední větě, když se téma přenáší z houslí do flétny a čembala a posléze do celého orchestru. A potom však to uslyšíte sami.
Historie šla dál a my se teď dotkneme Mozartova a Haydnova klasického období. Orchestr se dále zvětšil. A jak se orchestr rozpíná, koncertino se zmenšuje. Proč k tomu došlo? Protože virtuózní stránka koncertů stále nabývala na důležitosti. Počet sólových hráčů v koncertinu se postupně stále zmenšoval, ale jejich solistická důležitost narůstala. Teď se dostáváme ke skvělému Mozartovu koncertu pro pouhé dva sólové nástroje, pro housle a violu. Jak už jsme řekli, pravděpodobně žádný skladatel není schopen komponovat bez uplatnění sólových houslí. Solisté tady opravdu prokážou své kvality. Samozřejmě, že orchestr hraje také, ale většinou jen doprovází ony dva velké solisty, kteří jsou opravdovými hvězdami té skladby. Jmenuje se Sinfonia Concertante, neboli koncertantní symfonie. Rozumíte tomu významu? Vrcholné místo solistů přijde před závěrem druhé věty, kterou vám zahrajeme ve zkrácené podobě. Ta vrcholná chvíle nastane, když celý orchestr přestane hrát, aby těm dvěma hvězdám poskytl příležitost k exhibici v takzvané kadenci. Zapamatujte si toto těžké slovo. Kadence je umístěna v dlouhé pomlce před závěrem skladby. Pan Corigliano a pan Linzer tu mohou opravdu sklidit úspěch. Na této krásné pomalé větě je nádherné právě to, jak je nápaditá i v kadenci. A ta není určena jen k tomu, aby se solisté předváděli, ale je to nádherná, hluboce jímavá hudba. Poslechněte si teď druhou větu. Thank you.
Poslechli jsme si tedy už koncerty s různými skupinami a s různým obsazením. Od Vivaldiho, který měl koncertino o 12 nástrojích, až k této poslední Mozartově dvojici. Kam to všecko vede? Zřejmě až k jedinému solistovi. Jeden klavírista, jeden houslista, jeden hráč na kazu nebo na cokoliv jiného. Ale jeden, to je to hlavní. Hvězda, virtuos, takový Jascha Heifetz, Van Cliburn, Pablo Casals. V Mozartově době měl už solový koncert za sebou dlouhý vývoj, zvláště klavírní koncert. Mozart sám napsal 28 klavírních koncertů, potom se přidal Beethoven a napsal 5 velkých klavírních koncertů, Brahms napsal 2 a od té doby mnoho dalších skladatelů. Nemluvě o všech těch velkých koncertech pro housle nebo violončelo. Solový koncert zaujal své pevné místo. Téměř každý orchestrální koncert kdekoliv na světě má pravděpodobně na programu solový koncert. Ve vzestupu solového koncertu je však nebezpečí přílišného důrazu na virtuózní stránku věci. Zajímavost a užitečnost mnoha koncertů spočívá více v jejich virtuózní nádheře a blízkavých technických kvalitách, než v jejich skutečné hudební hodnotě. V některých houslových koncertech, které bych mohl jmenovat, ale nechci, je celý vtip v kadenci, kdy se celý orchestr zastaví a nechá houslistu donekonečna předvádět, jak je úžasný, jako olympijský vítěz ve skoku o tyči. Některé koncerty jsou obvykle chváleny jako houslistické, což znamená, že jsou napsané tak, aby předvedly nástroj v oslnivém světle. A existují příšerné klavírní koncerty, údajně pianistické, a spousta mizerných violončelových koncertů, které jsou čelistické, další ošklivé slovo. Ale velcí skladatelé dokážou napsat koncerty, které krásně předvedou solistu a současně je to velká hudba. Ačkoliv je tu riziko, že se z tohoto pořadu stane houslový festival, zahrajeme vám poslední větu z nádherného Mendelssohnova houslového koncertu. Ještě jednou a dnes naposled povstane virtuózní hvězda v celé své jedinečné nádheře. Stělesní ji John Corigliano, který se už dnes opravdu nadřel. Uslyšíte hudbu, která je dokonalou kombinací zářivě virtuózního efektu a hluboké nádherné hudby. Vidíte, že orchestr je teď už prakticky v plném obsazení a má mnoho daleko zajímavějších úkolů, než je pouhý doprovod velké hvězdy. Ale i solista stojí před náročnými uměleckými problémy, s nimiž se musí vyrovnat. A teď tedy přijde vrchol festivalu mistra Corigliana. Poslední věta Mendelssohnova houslového koncertu. Thank you.
Vysloveně nerad přeruší váš potlesk, ale jsme v časové tísni. Dostáváme se k naší době, do 20. století, kdy skladatelé projevili silný sklon vrátit se ke staré formě koncerta grossa. Ne, že by už vůbec nepsali soulové koncerty, píší je po tuctech, ale právě proto, že soulový koncert s důrazněním exhibice tak zbytněl, začali někteří skladatelé postrádat jednoduchost staré klasické formy. Takovým skladatelům se říká novoklasičtí. Tak se dostáváme k nové hudební formě koncertu pro orchestr. Ten je ovšem, jak už víme, vlastně formou velice starou. Tyto koncerty jsou však pro velký moderní orchestr, obrovský ve srovnání s těmi, pro které psal Bach, Vivaldi nebo Handel. Tyto moderní koncerty mají mnoho příležitostí k exhibici. Koncerty pro orchestr napsali Bloch, Pistn, Stravinsky, Hindemith a mnozí další, ale snad nejokázalejší, nejefektnější a nejkrásnější ze všech napsal velký maďarský skladatel Béla Bartók.
Jeho koncert pro orchestr předvádí, nebo lépe řečeno osvětluje, i tu nejmenší částečku skvělého hudebního tělesa. Takže každý v orchestru má příležitost se blízknout. Představte si, že během krátké čtvrté věty tohoto koncertu, která trvá pouhé 4 minuty, můžete slyšet všechna tato sóla. Napřed hraje téma hoboj, pak flétna, klarinet a lesní roh. Všichni zahrají tutéž melodii. Ve violách následuje nové romantické téma, které zopakují housle, pak zahraje jiné veselé téma klarinet, pod nímž klouzají do hloubky trombony jako šelmy v cirkusové kleci. Následuje vrčení soulové tuby a flétnová kadence. V závěru se krátce uplatní piccolo. Toto vše během 4 minut a zahrál si prakticky každý. V páté závěrečné větě koncertu dojde na každého jako u zkoušky. Obzvláště na smyčce, které si musí vydělávat na živobytí neuvěřitelným počtem rychlých pasáží. Ale nakonec vstupuje do hry každý. Zahrajeme vám teď poslední 2 věty této nádherné a napínavé skladby. Je to moderní hudba v nejlepším slova smyslu. A nejdemokratičtější koncert, jaký kdy byl napsán. Koncert prosto solistů. Ještě než začneme hrát, chtěl bych vám říci, že se nesmírně těším na naše příští setkání. Thank you.
Thank you.
České znění připravila tvůrčí skupina Petra Zvoníčka. Spolupracovali Josef Abraham, Václav Sejček, Jiří Holoubek, Zuzana Trimlová a Pavel Pokorný. Česká televize 1995.